Jste krásný pán, můžu se vás natočit? Nejste pár, jo? Tak čau dámy a páni, dneska je hnusně, ale já mám za úkol udělat krásný video pro klub Koko. Zavoláme Uvovi teďka. Je tam Uva, volá se Uva. A čo, pane, tady to máš. Jsi dneska v kavárně? Za hoďku, tak já si tam zastavím, já si vemu ty sirky nějaký pro lidi a budu dneska dělat první videjko, jo? Tak, hezký den, čus. Tak sirky budou až za hodinu. Dáreček bude za hodinu. Tak já jdu někam na kafe. Pardon, strašně můžu vás vyrušit na chvíli s kamerou. Znáte Koko kafe? Neznáte? Tak já vám dám vizitku a sirky pro třeba pro přítele. Jak se máte? Dobře se vám děkuji za optání. A kde najdu Koko kafe teda? To je po 3 ulice dál, Kaprova ulice. Kaprova ulice, super. Budete chtít na dobrý kafe, tak určitě jdeš. Hezký den. Znáte Koko kafe? Továrnu, neznáte? Kouříte? Jasný. Výborně, tak tady máte se, děláme ještě jednu. Když budete mít čas, se dostanete, tady to prostě. Jo. A to je dobrý kafe, tak jo. A chodíš do Koka? Ne, vezmeme jedno, nelíbilo se mi tam. Cože? Nelíbilo se mi tam. Mně se nelíbilo. Takže nelíbilo se mi tam. Nemáš se líbilo. Ty tam půjdeš po druhý. OK. Ty tam půjdeš po druhý. Pijete kávu? Kávu? No. A tady Kosíček, taková dobrá kavárna, jim dělá takovou menší reklamu tady s lidma, tady jsou po Praze. Kouříte? Kouříte? Nekouřit, to je kávárna v Kouzách. Pane, nekouříte? Ne, pan nechce ani natočit, tak tady máte sirky, tak dejte kolegovi teda. Jo? Tady tam dobrý kafe. To světám, Tak ať vám to jde. Dobrá, stáváme. Díky. Super. Hezký den. Čau.